सद्गुरु श्रीयुता पदकमलं श्रीगुरुं। ॐ नमो भगवते वासुदेवाय। ॐ नमो भगवते वासुदेवाय। ॐ नमो भगवते वासुदेवाय। ॐ नमो भगवते वासुदेवाय। Čteme z Bhagavad Gita takové, jaká je, z kapitoly 17, nazvané sekce víry a text 3. Sattva nurupa sarvasya shraddha bhavati bharata shraddha mayoyam purusho yoya shraddha sa eva sa. Sattva nurupa sarvasya shraddha bhavati bharata shraddha mayoyam purusho yoya shraddha sa eva sa. Sattvanurupa sarvasya shraddha bhavati bharata shraddha mayoyam purusho yoya shraddha sa eva sa. Sattva anurupa, podle existence, sarvasya, každého, shraddha, víra, bhavati, se stane, bharata, o synu Bharaty, shraddha, víra, maya, plný, ayam, tento, puruša, živá bytost, já, kdokoliv, já, toto, shraddha, víra, sa, toto, eva, jistě, sa, on. Překlad. Podle své existence pod různými režimy přírody jedinec rozvine určitý druh víry. Živá bytost je určité víry podle režimu, které získala. Výklad. Každý má určitý druh víry, bez ohledu na to, co je. Ale jeho víra je považována za dobrou, vášnivou či nevědomou podle povahy, které dosáhl. Tak podle svého určitého typu víry se jedinec sdružuje s určitými osobami. Skutečným faktem nyní je, že každá živá bytost, jak je uvedeno v 15. kapitole, je původně zlomkovou nedílnou součástí nejvyššího pána. Proto je jedinec původně transcendentální všem režimům materiální přírody. Ale když jedinec zapomene svůj vztah s nejvyšší osobností božství a přijde v podmíněném životě do kontaktu s materiální přírodou, sdružováním se s různými rozmanitostmi materiální přírody vytvoří své vlastní postavení. Výsledná umělá víra a existence jsou pouze materiální. Ačkoliv jedinec může být veden nějakým dojmem či pojetím života, přesto je původně nirgun či transcendentální. Proto, aby nabyl zpět svůj vztah s nejvyšším pánem, jedinec se musí stát očištěním od materiálního znečištění, které získal. To je jediná cesta zpátky beze strachu, vědomí Krišny. Pokud je jedinec umístěn ve vědomí Krišny, pak je taková cesta zaručená pro jeho povýšení do stádia dokonalosti. Pokud se jedinec neoddá této cestě seberealizace, pak jistě bude veden vlivem režimu přírody. Slovo sattva či víra je v tomto verši velmi významná. Sattva či víra vždy vychází z prací dobra. Víra jedince může být v poloboha či v nějakého stvořeného boha či nějakou mentální slátaninu. Má se za to, že silná víra jedince v něco je výsledkem prací materiálního dobra. Ale v materiálním podmíněném životě nejsou žádné práce materiální přírody naprosto očištěny. Jsou smíšené. Nejsou v čistém dobru. Čisté dobro je transcendentální. V očištěném dobru jedinec může porozumět skutečné podstatě nejvyšší osobnosti božství. Dokud není něčí víra naprosto v očištěném dobru, víra podléhá znečištění jakýmkoliv z režimu materiální přírody. Znečištěné režimy materiální přírody se rozšiřují do srdce.
Proto je víra jedince ustavená podle postavení srdce v kontaktu s určitým režimem materiální přírody. Mělo by být pochopeno, že pokud je něčí srdce v režimu dobra, jeho víra je také v režimu dobra. Pokud je jeho srdce v režimu vášně, jeho víra je také v režimu vášně. A pokud je jeho srdce v režimu temnoty, iluze, jeho víra je také tak znečištěná. Tak v tomto světě nalézáme různé druhy víry a důsledkem různých typů víry existují různé druhy náboženství. Skutečný princip náboženské víry je umístěn v režimu čistého dobra. Ale protože je srdce poskvrněné, nalezneme různé druhy náboženských principů. Tak podle různých druhů víry existují různé druhy uctívání. Om Ainana Timirandhasya Giranjana Shalakaya Chakshur Unmilitam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Mano Vishtam Stapitam Yena Bhutale Svaya Rupa Karamahyam Dadati Svapadantikam Vandeham Shri Guru Shri Yukta Parakamalam Shri Gurun Vaishnavamscha Shri Rupam Sagrajatam Sahagana Raghunatam Vitam Tam Sajivam Sadvaitam Savadhutam Parijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padam Sahagana Lalita Shri Vishagarvitamscha He Krishna Karuna Sindho Dina Bandho Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Tapta Kanchana Gorange Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanu Sutte Devi Pranamami Hari Priye Vanchakalpata Rubyascha Kripa Sindhyuba Evacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Garadara Shrivasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prestaya Bhutale Shrimate Bhakti Vedanta Swami Nityanamine Namaste Sarasvate Deve Guravani Pracharine Nirvishesha Sunyavani Paskatare Shatarine. Tady v 17. kapitole pan Krishna vysvětluje víru v různých režimech materiální přírody. A my v neustále v něco věříme. Ta víra je nedělitelným aspektem našeho života. A my máme příležitost vybrat si, v co budeme věřit. My si nemůžeme vybrat, jestli budeme věřit nebo nebudeme věřit, protože neustále budeme v něco věřit. Například chodím do práce, protože věřím, že mě to učiním šťastným. Chodím do školy, na univerzitu, abych získal vzdělání, protože věřím, že takto budu moct založit rodinu, budu moct mít děti a budu mít peníze a budu šťastný. Vlastně spousta našich cílů vede k tomu být v životě šťastným, protože to je také naše přirozenost. Ananda Maya Vyasat. My neustále hledáme štěstí, spokojenost, uspokojení, naplnění. A hledáme tady tu zkušenost podle toho, jakou víru máme, čemu věříme, nebo jinak řečeno, jaká jsou naše přesvědčení. Tady šla Prabhupád ve výkladu. Uvádí tu skutečnou víru, která je v souladu s naším skutečným postavením, s tou esencí, kdo skutečně jsme. Šila Prabhupád píše, skutečným faktem nyní je,
že každá živá bytost, jak je uvedeno v 15. kapitole, je původně zlomkovou nedílnou součástí nejvyššího pána. Mama i vám šo džíva lelky, džíva vůta sanátana. My jsme součástí nejvyššího pána, součástí Boha, a to je ta skutečná víra, která se neliší od skutečnosti. A potom jsou další víry, které se více či méně od té skutečnosti odchylují. A tyto víry jsou nazvány, že jsou znečištěné právě těmi režimy materiální přírody. A všechny tady ty víry v režimech materiální přírody jsou charakteristické tím, že my chceme dosáhnout štěstí skrze uspokojování svých smyslů. Zatímco ta čistá víra spočívá v tom, že jsme silně přesvědčeni to, že dosáhneme svého životního štěstí tím, že budeme uspokojovat smysly Krišny, smysly Boha, protože jak Šila Prabhupád poukazuje ve výkladu, my jsme nedílnou součástí nejvyššího. Stejně jako když si představíme, že jsme v postavení ruky jako součástí těla. Ruka je nedílná součást těla. A pokud se ta ruka rozhodne užívat si sama, tak to pro ní nebude uspokojivý, protože to skutečné, ta skutečná spokojenost, ta výživa ruky plyne z toho, že je zásobována živinami z žaludku. Žaludek je centrum, které dává příležitost distribuovat skutečné živiny, výživu všem částem těla. Takže stejně tak, do té míry, do které my se spojíme s vědomím, že naším cílem je uspokojit nejvyššího Krišnu, Boha, tak do té míry my sami budeme skutečně spokojení. A to je ta skutečná víra. A my tady díky tady těmto veršům Bhagavad Gita máme příležitost také podívat se na to, jak na tom skutečně jsme. Ta poslední třetina Bhagavad Gita, těch posledních 6 kapitol, je hodně o tom, abychom měli příležitost podívat se, kde se právě nacházíme. Proto Krišna popisuje různé aktivity, různé jevy právě v režimech materiální přírody. Vlastně v režimech dobra, vášně a nevědomosti. A každý z nás v něco věří. A často se objevuje ta perspektiva. Dobře, já věřím jenom ve vědu. Věda je pro mě vlastně Bůh. Věda je to, čemu já věřím. A tady to přesvědčení znamená několik věcí. Znamená to, že věřím tomu, co jsem schopen vnímat svými smysly. Protože věda, aspoň tedy takzvaná moderní věda, ta věda, která je tady v tom světě široce uznávaná, tak používá naše smysly k tomu, abychom se dozvídali informace o svém okolí, o nás, o všech možných věcech. Takže my používáme svůj zrak, sluch, čich, hmat, chuť, abychom získávali poznání.
A tady to, jak Védy říkají, není nejefektivnější způsob získávání poznání, protože naše smysly jsou limitované. Můžu se někoho zeptat. Dobře, tak věříš ve Wi-Fi signál? Věříš v rádiové vlny? Jo, věřím. A jsi schopen je vidět? Jsi schopen je vnímat? Ne, ale věřím jim. Takže my pak přirozeně věříme i věcem, které nejsme schopni pozorovat svými smysly. Takže to poznání vědy je omezené a je omezené tím, že můžeme se podívat na astronomii. My můžeme skrze materiální prostředky, skrze dalekohledy a další zařízení pozorovat vesmír. Získáme určité informace o tom vesmíru, ale ty informace nebudou nikdy 100% přesné a nikdy nebudou kompletní. To je každému věci jasné. Věda to je taková honba za absolutní pravdou bez možnosti se k té absolutní pravdě kdykoliv dostat, protože ty prostředky, které my vymyslíme svou myslí a svými smysly, tak jsou vždycky limitované. Vždycky nás posunou jen určitým směrem. Takže ta přesvědčení, to, čemu věříme na základě vědy, bude taky omezené. A dalším aspektem nebo dalším omezením, které tady ten způsob získávání poznání skrze své smysly přináší, je, že my máme tendenci podvádět sebe sama a podvádět ostatní. Protože náš skutečný cíl nemusí být podat neskreslené svědectví o pravdě. Náš cíl může být třeba skrze financování tady toho výzkumu vydělat víc peněz, jak se často děje třeba v medicínském průmyslu, všude tam, kde je potenciál získat peníze, protože my věříme tomu, že čím víc budeme mít peněz, tím budeme spokojenější. A tak podvádíme sami sebe a podvádíme v ostatní vlastně v honbě za to uspokojit své smysly. Vlastně skutečným nástrojem takzvané moderní vědy je co nejkvalitněji uspokojit naše smysly. A tady to nás bude sabotovat ve spojení se s naší skutečnou spokojeností, protože ta vychází z toho, že jsme nedělnými součástmi Pána. A dokud podle toho nejednáme, tak si vytváříme utrpení, frustraci, depresi. A jakou tedy máme příležitost? Máme příležitost se dívat, čemu věříme, nebo jinak řečeno, z jakých přesvědčení, z jakých předpokladů vycházíme ve svém životě. Jak to můžeme zjistit? Můžeme se podívat na své aktivity. A protože naše aktivity odráží naše vědomí. A naše aktivity odráží ta přesvědčení, která máme. Ať už tedy vycházím z toho přesvědčení, že chození do školy mě učiní šťastným, a já neříkám, že chodit do školy je dobře nebo špatně, protože je smyslem lidského života být vzděláván, dostat poznání. My máme jenom příležitost na to podívat se, jakou zkušenost si tím vytváříme a jestli se přibližujeme seberealizaci nebo se jí oddalujeme. Nebo
se můžu podívat na sebe. Dobře, tak pokud jdu večer s kamarády do hospody, tak z jakého přesvědčení vychází? Možná si myslím, že takhle se mi podaří zapomenout na ta trápení, která v životě mám. Možná vycházím z přesvědčení, že musím jít s ostatními, když ostatní taky jdou, protože jinak třeba ztratím vážnost, úctu, ztratím přátelské vztahy. Možná si myslím, že mě budou pomlouvat, kritizovat, když s nimi nepůjdu. Možná si myslím, že to je nejlepší způsob, jak můžu naložit se svým volným časem. Možná si myslím, že vlastně vytvářet tady ty vztahy s ostatníma, i když můžou být povrchní, je jednou z nejdůležitějších částí života a podle toho jednám. Možná si myslím, že pití alkoholu mi nijak neubližuje, že to je v pořádku. A tak dále a tak dále. My máme příležitost se podívat v každé aktivitě, kterou provádíme, z jakého přesvědčení, z jaké víry vycházíme. A jakmile si to uvědomíme, tak máme příležitost to změnit. Protože Carl Gustav Jung řekl, dokud neučiníme z nevědomého vědomé, bude to řídit naše životy a budeme tomu říkat osud. Takže u uvědomění si toho, z čeho vycházíme, je první krok. Také existuje úsloví, nevidíme věci takové, jaké jsou, a my vidíme věci takové, jaké jsme my. O tom tady Šila Prabhupád mluví v té poslední části jeho výkladu, protože podle stavu našeho srdce, stavu naší mysli, my vidíme sebe a své okolí. A my máme příležitost tady to srdce očišťovat. Sarvopádi vinirmuktam tat paratvena nirmalam. Protože naše srdce je plné stotožnění se a označení, různých označení. My si myslíme, jsem vědec, jsem učitel, jsem právník, jsem manažer, jsem otec. Máme tolik stotožnění se a podle tady těch stotožnění konáme. Jsem manžel, jsem zahradník, jsem hloupý, jsem inteligentní, jsem zábavný, jsem nudný. A podle tady těch přesvědčení, která máme, tak konáme. No, přičemž to skutečné ztotožnění se sem nedělá součást nejvyššího a smyslem mého života je uspokojit nejvyššího. Stejně tak jako smyslem ruky je uspokojit žaludek. Takže ten skutečný proces je Hrishikena Hrishikesham Sevanam Bhakti Ruchate. To je to uspokojení, používání našich smyslů pro uspokojení pána smyslu, tedy Boha, tedy Krišny. Protože on nám dává to tělo, které máme, a smysly, kterými disponujeme. A my je můžeme buď používat pro sebe, ve snažit se uspokojit sebe sama, anebo je můžeme použít pro něj. Pro skutečného vlastníka těchto smyslů. Někdy se objevuje přesvědčení, možná který je čím dál tím častější, takový přesvědčení, který se snaží zastírat to, že čemukoliv věříme. Taková,
taková otevřenost. Taková otevřenost a svolnost k čemukoliv. A právě tady to otevřeností máme tendenci zastírat to, že něčemu věříme, ale ve skutečnosti se potom tady ta otevřenost stává tou naší vírou. Že potom takoví lidé jsou schopni, jsou otevření k čemukoliv a nemají žádné hranice. Vlastně je to taková absence principů, podle kterých žijí. A vlastně tady to se stává jejich principem. A smyslem spirituálního života je spojit se s principy, vytvářet si hranice, struktury, podle kterých žijeme. Například máme ráno ranní program, vstáváme brzo ráno a věnujeme se spirituálním aktivitám, abychom potěšili Boha a zároveň tím očišťujeme své vědomí a mimo jiné se takhle nastavujeme pro ten den, který nadchází. Vlastně čistíme svoje srdce. A tady to je jeden z principů. Takže naším smyslem je přijímat principy a přijímat principy podle toho, jak nám pomůžou naplnit cíl svého života. A vlastně jak tady ty principy můžeme získávat. Já už jsem zmínil, že můžeme použít vědu, vlastně můžeme použít svou zkušenost. Můžeme použít svou zkušenost. To, jaký můžu něco vyzkoušet. A potom vidím, jakou mám zkušenost. Vidím, jak to funguje. To je skutečný experiment. To je do velké míry standard vědy. A je to jeden ze způsobů, jak získávat poznání nebo znalost o principech. Zároveň vědy říkají, jak jsem už naznačil, že toto není nutně ten nejefektivnější způsob získávání poznání. Efektivnější způsob je skrze autority. Teďka nás to můžeme mít takové vnitřní pnutí. Autority, ale já nechci někomu slepě věřit. Ale když se podíváme na sebe, tak my neustále přebíráme znalosti od autorita. Máme příležitost si vybrat, kdo bude naše autorita. A tuto příležitost máme do určité míry v různých fázích našeho života. V našem dětství autoritou byli a přirozeně jsou naši rodiče. Potom, když jdeme do školy, tak naší přirozenou autoritou jsou učitelé. Že jo? Cokoliv, co nám učitelé řekli, jsme se snažili naučit. Tedy, buď jsme se to snažili naučit a dostali jsme dobrou známku, nebo jsme se to neučili a dostali jsme špatnou známku. Každopádně byli jsme vystavováni tady tomu poznání ve škole, jo? Třeba v dějepise. Jsme jednoduše věřili tomu, že když nám paní učitelka řekla, první světová válka se odehrála od roku 1914 do roku 1918, tak jsme věřili tomu, že to je pravda. Protože je mimo naši schopnost zkušenosti, schopnost našich smyslů rozlišit, jestli to je pravda, nebo to není pravda. My si to můžeme zkusit ověřit na internetu, ale potom za svou autoritu přebíráme internet. Protože tady to je poznání, které musí přicházet od autority, od někoho, kdo nám to řekne. Protože
protože to nejsme schopni vnímat svými smysly. A tak podle té autority, které si zvolíme, tak takovou kvalitu poznání a takovou víru kultivujeme. Protože neustále získáváme poznání od nějaké autority. Pokud sledují zprávy, tak mou autoritou je ten, kdo ty zprávy vytváří, nějaký šéfredaktor nebo editor v televizi. Pokud následuju v práci to, co mi říká můj šéf, tak mou autoritou je můj šéf. Pokud sleduju na YouTube někoho, nějaký kanál a věřím tomu, tak mou autoritou je tady ten jedinec. A v našem spirituálním životě je naší autoritou A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada, který nám dává poznání a principy, podle kterých se máme příležitost chovat. A on nám dává to poznání a principy takové, jaké jsou. Takže bez omezení našimi smysly, naši myslí, že máme tendenci si vymýšlet, doplňovat, domýšlet si různé věci. Takže bez tady těch materiálních omezení on nám dává to poznání tak, jak je popsáno ve Védách. Védeš časar vér, aham eva védio. Védanta krik, véda gvit, eva čaham. A autorem Véd je Bůh. A Bůh netrpí vlastně těmi omezeními smyslu, takže nám dává to poznání bez omezení, bez zkreslení, bez znečištění, takové, jaké skutečně je. A to je ten nejefektivnější způsob, jak se spojit se skutečným dlouhodobým životním štěstím. A proč tedy lidé nevěří? Proč máme tendenci nevěřit tady tomu spirituálním poznání? Srimad Bhagavatam je uvedeno Matir na Krišne prato svatova mito vipadeta sagrhavratanam adanta gobir vishatam tamishram kunar kunas charvita charvananam. Vlastně pokud jsme ve stavu, když se velmi silně snažíme užívat si tady toho materiálního života, tedy se snažíme uspokojovat své smysly, tak potom se nám ztrácí ta schopnost vidět tu cestu seberealizace. Protože jsme příliš investovaní do té snahy uspokojit své smysly, do té snahy vydělávat peníze, být úspěšný v práci, kariéru, mít spokojenou rodinu a tak dále a tak dále. A čím více jsme do tady toho našeho projektu, materiálního projektu investování, tím menší máme schopnost vidět alternativy a vidět skutečnou realitu. Takže tady ten verš říká, že ti, kteří jsou příliš oddáni materiálním aktivitám, sagraha vratánám, se nikdy neoddají cestou oddané služby seberealizace. Matir na Krišne parato svatova. A jaký je jejich osud? Punar punas červita červanánám. Žvíkat to, co je žvíkané. Protože to je naše zkušenost tady v tom materiálním světě. My se neustále snažíme stát se šťastnými, spokojenými a neustále v tom selháváme. A neustále zkoušíme ty různé věci. Že jo, třeba chodím do práce a
jednou nebo dvakrát za rok jedu na dovolenou. A učiní mě ta dovolená šťastným? Možná krátkodobě někoho, ale když se na sebe upřímně podívám, tak je to ve skutečnosti žvíkání žvíkaného. Protože opět skončím tam, kde jsem začal. A to uspokojení, je-li vůbec nějaké, je velmi krátkodobé. A to je to, jak máme tendenci sami sebe porážet a sami sebe podvádět. Že neustále zkoušíme ty stejné věci a čekáme jiný výsledek. To je definice šílenství. Tedy skrze víru, skrze nasměrování naší víry na ty autority, kterým přirozeně věříme, protože víra je základ. Bez víry nebudeme nic zkoušet, nic dělat. Víra je základem všech našich aktivit. Ale my máme příležitost tady tu víru si vybrat, tady tu víru nasměrovat způsobem, který nám přinejmenším vytvoří alternativní zkušenost. A my máme příležitost potom na základě své zkušenosti posoudit, do jaké míry získáváme tu životní zkušenost, kterou chceme získat. Anandamayobhya sád, my chceme získat štěstí, naplnění, spokojenost. A k tomu ta víra, kterou máme, je základem tady té naší cesty. Je to první krok a zároveň, pokud něco funguje, tak přirozeně moje víra v ten proces roste. Takže na základě naší víry potom činíme různé aktivity a získáváme různé výsledky. Ať už ten výsledek je transcendentální nebo v některém z režimů, třech režimů přírody. Já zastavím tady. Sattvānu rūpa sarvasya śraddhā bhāvati bhārata śraddhā mayo yam purusho yocha śraddhā sa eva sa. Podle své existence pod různými režimy přírody jedinec rozvine určitý druh víry. Živá bytost je určité víry podle režimu, které získala. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama.